Ahoj, tady Beruška a vítám tě při mém prvním tutoriálu. A dneska vám ukážu teda tuto ohlávku. Já si ji udělám černobílou, můžete si ji udělat jakoukoliv a k tomu teda budeme potřebovat jakéhokoliv koně a 3 různé gumičky. Vezmeme si gumičku, takhle ji natáhneme a uděláme s ní 8 neboli dvojitou gumičku. Tak, dáme ji koni na čumák. Takto. A vezmeme si další a protáhneme ji vlastně oběma těma 2 gumičkami. Takže takhle, aby to bylo provlečený obouma a vezmeme si zase tu třetí a provlíkneme ji těmadle tou bílou vlastně. Takhle. Teď si vezmeme tu druhou, takže ji vlastně spojím. A podržím si to takhle v prostředku ty bílý a tu bílou dám vlastně takhle do spod a tu černou, kterou držím, dám úplně až na vrch. Tak. A je z toho ohlávka. Ale musíte si to ještě nějak jako na toho koně líp upravit. Tak. A toto je ta ohlávka, takže děkuji vám za shlédnutí a když se vám to líbilo, tak dejte like, když ne, tak dislike a doufám, že mi napíšete do komentářů nějaké otázky ohledně mých koní nebo mě a těším se na další tutoriál a zatím ahoj!